Dnes se pick-upy podobají tabletům na kolech, ale existuje železná linie, která pohrdá senzory. Těchto 15 legend nebylo navrženo v marketingových kancelářích, ale bylo skováno, aby přežilo desítky let systematického zneužívání bez jediné stížnosti. Zatímco nákladní vozy z roku 2026 se zablokují kvůli softwarové chybě, tyto válečné stroje stále dobývají bláto a poušť s čistou analogovou hrubou silou. Zapomeňte na křehký luxus. Dnes vykopáváme ocel, která neumí umřít. Začínáme. Číslo 13. Ford F950 Highboy. Existuje přezdívka, která mezi znalci klasických pick-upů okamžitě vzbuzuje respekt. A tou je Highboy. Ačkoliv Ford nikdy oficiálně nepoužil toto jméno ve svých prodejních brožurách, fanoušci takto pokřtili F254x4 vyrobené před polovinou 1977. Důvodem jejich impozantní výšky nebyla estetika, nýbrž fascinující mechanická nutnost. Ford používal oddělenou přenosovou skříň, což znamenalo, že nebyla připevněna k převodovce. To vyžadovalo, aby podvozek byl mnohem vyšší, aby se hnací hřídele mohly pohybovat ve funkčních úhlech. Výsledkem byl pick-up se světlou výškou, o které si moderní pick-upy mohou jenom snít, že ji dosáhnou pomocí drahých zvedacích sad. Srdcem mnoha z těchto bestií byl 8válcový motor 360 nebo nezničitelný 400. Bloky známé svou schopností fungovat, i když byla údržba po léta ignorována. Přední listové odpružení je tak tuhé, že unese sněhovou radlici nebo těžký přívěs, aniž by se pohnulo o jediný centimetr. Highboy je připomínkou doby, kdy Ford nestavěl osobní vozy s korbou, ale skutečné nákladní vozy, které shodou okolností měly velikost pick-upu. Číslo 12. Chevrolet C10 s paketem Big Ten. Koncem 70. let začaly emisní předpisy škrtit americké motory, ale Chevrolet našel geniální právní skulinu, jak udržet výkon naživu – paket Big Ten. Zařazením pick-upu do vyšší váhové kategorie mohl Chevrolet vynechat katalyzátory, což umožnilo 8válcovému motoru o objemu 350 kubických palců volně dýchat. Výsledkem byl jeden z nejrychlejších a nejspolehlivějších pick-upů své generace. C10 s tímto paketem nebyl jen výkonný, ale byl postaven na platformě Square Body, proslule jedním z nejodolnějších podvozků, jaké kdy General Motors navrhl. Snadná opravitelnost tohoto pick-upu je legendární. Prakticky jakákoliv součást může být nahrazena základní sadou klíčů a prostor v motorovém prostoru je tak velký, že práce na něm je pro každého mechanika potěšením. Ve světě roku 2026, kde porucha senzoru kyslíku může moderní pick-up nechat uvíznout, Chevrolet Big Ten stále jezdí díky svému jednoduchému karburátoru a vysoce energetickému elektronickému zapalování, které prostě odmítá selhat. Je to elegance čtvercové oceli aplikovaná na mechanickou nesmrtelnost. Číslo 11. International Harvester série 1100. Abychom pochopili, co skutečně znamená slovo nezničitelný, musíme se podívat na značky, které původně vyráběly traktory a zemědělské stroje. International Harvester uplatnil všechny své zkušenosti z oboru k vytvoření série 1100, pick-upu, který se více podobá tanku než osobnímu vozidlu. Každá součást tohoto pick-upu je předimenzovaná. Od dveřních pantů, které vypadají, jako by byly vyjmuty z trezoru, až po řadové 6válcové motory, které byly navrženy tak, aby fungovaly na plný výkon po dobu 18 hodin bez přestávky. Motor Comet od International je těžký litinový kus, který upřednostňuje extrémní životnost před jakoukoliv jinou metrikou. Na palubní desce nejsou žádné plasty, žádné jemné koberce, jen kov, guma a slib, že stroj nastartuje každé ráno, bez ohledu na to, zda je teplota pod nulou nebo zda je vzduch nasycen prachem. Série 1100 je zapomenutá klasika pick-upů, ale ti, kteří měli to štěstí ji řídit, vědí, že je to měřítko, podle kterého by se měla měřit trvanlivost. Je to čistý nástroj, který svými moderními modely ponižuje svou strukturální poctivostí a absolutním pohrdáním povrchností. Číslo 10. Mazda série B1080. Koncem 70. let, zatímco americké značky se snažily přizpůsobit své obrovské motory novým realitám spotřeby paliva, z Japonska přišel návrh, který navždy změnil vnímání toho, čeho může kompaktní pick-up dosáhnout. Mazda série B1800 je dokonalým příkladem toho, že trvanlivost se nevždy měří v tunách litiny, ale v přesnosti inženýrství. Tento malý pick-up představil světu 4válcový motor o objemu 1800 kubických centimetrů, známý jako blok WC. Klenot mechaniky, který se zdál být navržen tak, aby nikdy nezemřel. Na rozdíl od současných pick-upů, které skrývají své komponenty pod vrstvami vstřikovaného plastu,
U Mazdy série B vše bylo mechanicky poctivé. Žebřinový rám, ačkoliv zmenšených rozměrů, byl vyroben z vysokopevnostní oceli, což mu umožňovalo nést hmotnosti, které odporovaly vizuální logice. Mnoho farmářů a malých podnikatelů té doby zjistilo, že tyto pick-upy lze po léta zneužívat na polních a blátivých cestách, aniž by motor vykazoval známky únavy. Nejpůsobivější na tomto modelu je jeho předimenzovaný chladicí systém, který umožňoval malému motoru pracovat při vysokých otáčkách pod těžkým zatížením, aniž by se kdy přehrál. Na současném trhu roku 2026 je běžné vidět tyto jednotky stále v provozu ve venkovských oblastech Latinské Ameriky a Asie se stovkami tisíc kilometrů na tachometru a s původní kompresí. Je to lekce pokory pro moderní pick-upy, které potřebují složité elektronické systémy pro řízení tepla, zatímco Mazda to dělala s mechanickým ventilátorem spojky a jednoduchým, ale spolehlivým měděným chladičem. Číslo 9. Ford F100 s řadovým motorem 306. Kdybychom měli vybrat jediný motor, který představuje páteř pracovního průmyslu ve Spojených státech během 70. let, byl by to bez pochyby řadový šestiválec o objemu 300 kubických palců od Fordu. Když byl tento motor instalován do Fordu F100, pick-up se automaticky stal průmyslovým nástrojem. Tento motor je často citován veteránskými mechaniky jako nejlepší motor, jaký kdy Ford vyrobil, dokonce i nad jeho slavnými osmiválci. Důvod je jednoduchý. Jeho design je absolutně jednoduchý. Jako řadový šestiválec je přirozeně vyvážený, což drasticky snižuje vibrace a vnitřní opotřebení. Používá ozubená kola rozvodu namísto řetězů nebo řemenů, což eliminuje jeden z nejčastějších bodů selhání u jakéhokoliv vozidla. Ford F100 z této éry byl stroj navržený tak, aby se dal opravit uprostřed pole se základním nářadím. Nebyly zde žádné snímače polohy klikového hřídele ani řídící jednotky motoru, které by mohly selhat kvůli vlhkosti. Zatímco pick-up z roku 2026 může být znehybněn softwarovou chybou. F100 s motorem 300 bude dál jezdit, dokud bude mít benzín, vzduch a jiskru. Točivý moment, který tento motor generuje při nízkých otáčkách, je tak konstantní, že se více cítí jako traktor než jako silniční pick-up. Je to definice čisté mechanické spolehlivosti, zabalené v tlusté ocelové karosérii, která se ukázala být mnohem odolnější vůči korozi než její nástupci z 90. let. Číslo 8. Datsun 1200 pickup. Než se Nissan stal globálním gigantem, kterého známe dnes, značka Datsun stanovovala standardy neporazitelnosti v segmentu malých pickupů. Datsun 1200, interně známý jako série B120, je jedním z těch strojů, které se zdají vzdorovat zákonům fyziky a času, vybaven legendárním motorem série A12. Je tento pick-up proslulý svou schopností zdolávat nemožné svahy s nákladem, který dvojnásobně převyšuje jeho vlastní váhu. To, co dělá z Datsun 1200 nezničitelný kus inženýrství, je jednoduchost jeho hnacího ústrojí. Každá součást byla navržena tak, aby byla lehká, ale extrémně odolná. Kliková hřídel motoru A12 je známá tím, že snáší velmi vysoké otáčky bez poškození, což z ní udělalo oblíbenou součást závodních úpravců automobilů, ale ve světě práce se to projevilo v extrémní životnosti. Číslo 7. Dodge Ram 3500 s motorem 10 Magnum. Na počátku 90. let válka o dominanci točivého momentu na americkém trhu nabrala nečekaný směr. Zatímco většina výrobců se zaměřovala na zdokonalování svých dieselových motorů, Chrysler se rozhodl zahájit ofenzívu s využitím hrubé síly benzínu. Tak se zrodil motor V10 Magnum o objemu 8000 kubických centimetrů. Tento blok nebyl jen upravený osobní motor, byl to kus těžkého inženýrství navržený speciálně pro tahání všeho potřebného. S 10 válci uspořádanými pod úhlem 90 stupňů a celolitinovou konstrukcí byl motor Magnum přímou odpovědí těm, kteří potřebovali výkon velkého nákladního vozu v každodenním pick-upu. Na rozdíl od motoru Viepr, který používal hliník ke snížení hmotnosti, V10 v Ram 3500 upřednostňoval tepelnou odolnost a strukturální stabilitu. Byl to motor schopný generovat 450 liber stop točivého momentu, téměř od okamžiku, kdy jste uvolnili brzdový pedál. Tato mechanická konfigurace je považována za jednu z nejpodivnějších a nejrobustnějších, protože eliminovala složitost turbosystému tehdejších dieselů a spoléhala se výhradně na svůj obrovský objem k vykonávání špinavé práce.
Ram 3500 s tímto motorem je jedním z mála pick-upů, které se mohou pochlubit tím, že byly navrženy s filozofií celkového předimenzování, kde každá součást hnacího ústrojí byla předimenzována, aby se zajistilo, že i za extrémních podmínek zatížení motor nikdy nebude pracovat na hranici svých fyzických schopností. Číslo 6. Toyota Hilux Motor 2 Diesel. Pokud existuje vozidlo, které definovalo pojem neporazitelnosti ve všech koutech planety během 80. let, je to Toyota Hilux vybavená motorem 2L. Tento vznětový motor o 4 válcích a 2400 kubických centimetrech je důvodem, proč Toyota dominuje nejnepříznivějším trhům světa. To, co činí tuto konfiguraci tak speciální, je její naprostá nezávislost na elektronice. Motor 2L používá mechanické vstřikovací čerpadlo, které umožňuje vozidlu pokračovat v provozu, i když elektrický systém utrpí úplné selhání. Během 80. let se tento pick-up stal preferovaným nástrojem v konfliktních zónách, polárních expedicích a rozsáhlých těžebních pracích. Jeho robustnost spočívá v konstrukci předkomorové spalovací komory, která ačkoliv není nejúčinnější z hlediska rychlosti, je extrémně tolerantní k nekvalitním nebo kontaminovaným palivům. Podvozek Hiluxu této generace byl zesílen dodatečnými příčnými nosníky, čímž vznikla tuhá platforma, která dokázala vydržet desítky let torze v nerovném terénu bez vzniku strukturálních trhlin. Je to pick-up, který ukázal, že skutečná spolehlivost nespočívá v maximálním výkonu, ale ve schopnosti nastartovat každé ráno za jakýchkoliv klimatických podmínek, čímž se stal zlatým standardem japonského inženýrství pro těžkou práci. Číslo 5. Chevrolet Silverado C30 s motorem 454 Big Block. V desetiletí 80. let představoval Chevrolet Silverado C30 vrchol amerického úsilí aplikovaného na náklad. V srdci tohoto monstra se nacházel legendární motor o 7400 kubických centimetrech, lépe známý jako 454 Big Block. Tato mechanická konfigurace je proslulá svou schopností udržovat konstantní rychlost bez ohledu na sklon svahu nebo hmotnost přívěsu. Blok motoru je tak masivní, že působí jako přirozený chladič, umožňující dlouhé pracovní dny bez únavy. Co činí C30 z těchto let robustním, je jeho zadní dvoukola náprava, která rozkládala náklad způsobem, o jakém si moderní pick-upy s jednou nápravou mohou jen snít. Zadní náprava byla jednotka Dana 70, kus železa tak těžký a odolný, že je prakticky nemožné ji při běžném používání zlomit. Tento pick-up byl posledním z rodu, kde byl kov absolutním protagonistou. Od chromovaných ocelových nárazníků až po tloušťku stěn bloku motoru, vše na C30 bylo postaveno tak, aby vydrželo 50 let. Je to stroj, který stělesňuje éru, kdy se úspěch pick-upu měřil množstvím ušlechtilých materiálů použitých v jeho konstrukci a nikoli aerodynamickou účinností. Číslo 4. Jeep Comanche s motorem 4,06 v řadě. Jeep Comanche je jedním z nejúžasnějších a nejodolnějších pick-upů konce 80. let díky své jedinečné struktuře a legendárnímu motoru. Zatímco většina pick-upů používá tradiční rámový podvozek, Comanche používal hybridní design nazvaný Uniframe, který kombinoval tuhost monokoku v kabině s ocelovým pomocným rámem pro korbu. Ale skutečným tajemstvím jeho dlouhověkosti je řadový šestiválec o 4000 kubických centimetrech, původně navržený AMC. Tento motor je nadšenci všeobecně považován za jeden z nejlepších šestiválcových designů v historii. Jeho vnitřní architektura je tak robustní, že je běžné najít jednotky s více než 500 000 km, které nikdy nebyly otevřeny pro větší opravy. Dodávka točivého momentu je lineární a předvídatelná, ideální pro terénní manévry, kde je přesnost důležitější než maximální rychlost. Comanche nebyl jenom schopný pick-up, ale jeho mechanická konfigurace umožňovala úžasnou snadnost údržby se všemi kritickými komponenty na dosah ruky. Byl to pick-up, který ukázal, že Jeep dokáže přenést všechny své zkušenosti s vojenskými a průzkumnými vozidly do formátu kompaktního pick-upu, čímž vytvořil vozidlo, které je dnes vyhledáváno jako relikvie čisté mechanické odolnosti. Číslo 3. Ford F250 Highboy. Ford F250, vyrobený před polovinou 1977, celosvětově známý jako Highboy, je jedním z nejpůsobivějších a nejrobustnějších strojů, které kdy sjeli z montážní linky. Jeho neoficiální název pochází z jeho zvýšené polohy, ale to, co z něj skutečně dělá legendu točivého momentu, je jeho oddělená rozdělovací převodovka New Process 205.
V této konfiguraci není rozdělovací převodovka připevněna k převodovce, ale je umístěna dále dozadu v podvozku, spojená malým kardánovým hřídelem. To umožňovalo, aby úhly hnacích hřídelů byly méně strmé, což snižovalo mechanické opotřebení při extrémním zatížení. Oblíbeným motorem pro toto monstrum byl V8 o 5900 kubických centimetrech, motor, který upřednostňoval točivý moment při nízkých otáčkách před jakoukoliv jinou metrikou. Podvozek Highboy byl užší než pozdější modely, ale byl vyroben z tlustší oceli, což mu dávalo ideální strukturální flexibilitu pro práci v terénu, kde se zdá, že půda chce vozidlo pohltit. Je to pick-up, který nezná význam slova zastaralost. Každý díl, od manuálních nábojů předních kol až po vícelistové pružiny, byl navržen tak, aby byl opravitelný uprostřed ničeho pomocí základních nástrojů, čímž se upevnil jako pilíř staré školy americké odolnosti. Číslo 2. Chevrolet CEC 3500 s motorem Detroit Diesel 6,5. Vstupujeme do teritoria těžkých vah Chevrolet CK 3500S s dvojitým zadním kolem. Vybavený motorem Detroit Diesel o 6500 kubických centimetrech představuje zlatou éru trakce. Ačkoliv jsme dnes zvyklí na tiché vznětové motory, Detroit Diesel této generace byl orchestr kovu a surové síly. Tato mechanická konfigurace je zvláštní, protože na rozdíl od moderních motorů, které spoléhají na elektronické senzory pro každou explozi, tento blok používal robustní mechanické vstřikování, které ho činilo imunním vůči rušení nebo menším elektrickým poruchám. S turbodmychadlem navrženým tak, aby nabízelo plochou křivku výkonu, mohl CK 3500 táhnout tuny zemědělské techniky nebo těžkých strojů, aniž by se teplota chladicí kapaliny pohnula o 1 mm. Robustnost tohoto modelu se rozšiřovala i na jeho převodovku Turbohydra-Matiz 400 nebo pozdější 4L80E. Obě proslulé svou schopností odolávat tepelnému zneužívání, které by zničilo jakoukoliv moderní převodovku. Tento pick-up byl postaven na předpokladu, že práce nikdy nekončí, a jeho rám z C-profilové oceli poskytoval nezbytný základ pro to, aby motor Detroit Diesel ukázal, proč je točivý moment skutečným králem silnic. Číslo 1. Toyota Land Cruiser, série 75 pick-up. Dostáváme se na čestné místo s vozidlem, které přežilo války, pouště a neúprosný běh času, aniž by ztratilo něco ze své důstojnosti. Toyota Land Cruiser série 75. Obvykle vybavena vznětovým motorem 1HZ o 6 válcích v řadě a 4200 kubických centimetrech. Tento pick-up je maximální definicí mechanické nesmrtelnosti. Motor 1HZ je kus inženýrství, který nepoužívá rozvodový řemen pro kritické komponenty, ale systém ozubených kol, který eliminuje jeden z nejčastějších bodů selhání u konvenčních motorů. Nemá turbo, nemá sofistikované počítače a nepotřebuje nic víc než palivo a vzduch, aby fungoval 1 milion kilometrů. To, co činí série 75 absolutní královnou, je její předimenzovaný podvozek a pevné nápravy vpředu i vzadu, konfigurace, která dnes téměř zmizela z většiny moderních pick-upů ve prospěch pohodlnějších, ale mnohem křehčích nezávislých zavěšení. Tato Toyota je schopna naložit více než 1000 kg do své korby, zatímco projíždí pouští Sahara s plným nákladem, což dokazuje, že absolutní jednoduchost je nejsofistikovanější formou robustnosti. Je to bez pochyby světový standard, podle kterého se měří všechny ostatní pracovní stroje. Historie automobilu nás naučila, že pokrok se neměří vždy v obrazovkách nebo v teoretických koňských silách. Pick-upy, které jsme projeli, představují éru, kdy inženýři měli svobodu stavět vozidla určená k tomu, aby vydržela déle než jejich majitelé. Tyto stroje ze železa a točivého momentu byly navrženy tak, aby čelili realitě bez filtrů, aby pracovali v blátě, pod spalujícím sluncem a v nejprekérnějších představitelných podmínkách. Při pohledu zpět je jasné, že robustnost není přidaná vlastnost, ale filozofie designu, která staví funkčnost nad estetiku. Tyto legendy točivého momentu nejenom přepravovaly náklad, přepravovaly sny, budovaly národy a ukázali, že když se kov setká se správným inženýrstvím, výsledkem je nástroj, který odmítá zemřít. Ve světě, který se zdá směřovat k jednorázovosti, zůstávají tyto pevnosti na kolech připomínkou, že skutečná kvalita je ta, která se prokazuje s plynoucími desetiletími, kilometr za kilometrem, až se stane součástí samotné historie.